Já natáčím, takže čus lidi, ty mám další video s Minecraftu. Neseď zase na mě! A je to Minecraft školka číslo 3. Pátrání po zlém učiteli. No a zkusíme dopadnout teda toho zlého učitele. Tak já už to nebudu okecávat a může mít rovnou na to. Já si připravena na boj? ještě ne. Já se teď musím vzít můj klíček. Čau, já jsem připravený. Jdeme. Teď nachystám meč. A jdeme. Tak papa tati. Papa. No. Lidi, tak jedu teda pátrat po tom zlém učiteli, ale já se docela bojím, ať mě nezabije. Zkusím třeba sem. Zlý učitel! Ne. Já nejsem potvora. Zabila jsem ho. Jo. Chytila jsem ho do pasti. Jupí. Tak zloune, to si zasloužíš. Zloune, tohle si fakt zasloužíš. A nebeč tam. Mám jenom maso. Nech toho. Jaký má krumpáč. Vrať tam tu postel a nekop to. Já fakt nemám krumpáč. Dívej, můžeš se podívat do mojí inventář. Ani to nemám. Odkop tu postel a podívej se do toho. Dělej, odkop tu postel. Jo, máš to své? Ne. Ale dělej. Ukáž, že máš ten krumpáč. No fajn. Mámo tam. Kde se tam vzal? Vykop tady tohle jenom. Proč? Jenom tady tohle a vyhoďte mě ten krumpáč a pak to zacpěte. Ne, já ho fakt nevezmu. Já si ho tam nechci. No. Fakt. Takže lidi, už jsme na konci videa a pokud se vám tohle video líbilo, tak nezapomeňte dát like, odběr a koment. Tak zatím u dalšího videa. Tak čau! Čau! Čau.